Teď se připravte, uvidíte, co nikdy nikdo neviděl. Běž ven, brácho. Ty vole. Tam se si pak jako šáhne, no. Všichni milionáři, ty vole, nikdo nemá 3 kila na parkování. To by bylo dobrý. Jsme nabití, jsme vybití. Good morning, YouTube. Začíná nám tour. Já jsem to nechtěl úplně točit včera, protože jsme byli ještě v Praze, ale dneska už nám začíná, řekněme, tour po Evropě, Čechy, Slovensko. A dneska jsme v Brně, jsem tu s Willem, máme za svou snídaní a víceméně za chvilku pojedeme už do gymu, kde začneme připravovat věci na meet v Brně, takže těším se na vás lidi, bude to fajn a... Dneska zahraničí, dneska Brno. Dneska Brno. První zahraniční město. Yes. Jak se těšíš na meet? Chvíle? Bacha, ostán pravý nohy, šílená Magor. Běž ven, brácho. Běž ven, brácho. Mariane, jak máš nastavenýho Waze? World of Warcraft. Turn right. Kámo, jel jsi někdy na kole, jako normálně ne na rotopedu, ale prostě na kole? Proč bych to dělal? Myslím, že bychom si měli udělat cyklový let. Hej, ale to by nebyl špatný Jim Beam cyklový let. Kubalem byčet. Jak se dneska těšíš na lidi? Jsme v Brně. Ty vole. Já vždycky říkám, že je to jiný vidět ty lidi prostě, vidět profilovky a nicknamey a teď reálně to lidi vidět, takže těšíme se. Já si upřímně myslím, že dneska bude Brno dostávat docela dost bídu ve videu. Ale na lidi se těšíme, lidi budou super. Té interakce bude hodně, jakože když se denně potkáte prostě třeba s 200 lidma a takhle každý den, celý týden, tak to přece jenom bude znát. Beru máme dezinfekci na ruce a teď jsem si úplně uvědomil, že my si podáme ruku třeba s 200 lidma. Jakože už včera jsem byl takový, že se všema z toho a teď občas někdo malinko spocený třeba nebo takhle. Si umýváš? Jo to jo, tak jako je to takový, to, že až třeba po 2-3 hodinách se jako umeš, no tak. Mi vlastně pak jako došlo, že ono, tohle je takový jako zrádný, takže lidi, co chodíte takhle na akce, mejte si ruce, je to důležitý. Teď se připravte, uvidíte, co nikdy nikdo neviděl. Lišák jde makat, rukama. Slušne. Vynechávame asi ten YouTube content, ktorý sme chceli točiť. Radšej predĺžime meet and greet, tie challenge a Q&A na konci. No a challenge dáme tu, čiže tu si môžeme rozložiť napríklad drep a bench tiež môžeme dať, že 2 lavičky oproti sebe. 20. Martine. Teď budeme vyhlásit dřepy. Tam se si pak jako šáhne, no, bylo to vidět, byly tam pot, byly tam slzy. První místo a vyhlašujeme s krásnýma 50 opáčkama. Kubo, co jsi právě dostal? Dostal jsem obraz. Cením. Dochází ti fíza podle toho barvu. Jsi to poznal. Takhle na sítích, tak člověk jako ví, že ho sledují lidi, ale prostě takhle osobně je to hrozně hezký, protože vidíte ty emoce, vidíte ty lidi prostě, kteří s váma nějakým způsobem jdou nějakou cestu a je hrozně hezký vidět, že vlastně jako i vy jste nějakým způsobem částí té jejich cesty, jo? Že prostě jako oni cvičejí, tak jim pomáháte v tomhletom nebo v tamhletom, ty prostě mají vlastní cíle, je to super, takže mě tady tyhle ty věci baví, ale myslím si, že na konci tohohle týdne z toho budu taky asi malinko vyždímaný, protože ta energie, jako když takhle člověk dá, tak to prostě jako člověka to trošku vyždímá. Bylo to výborný, bylo to Brno, jsme nabití, jsme vybití. Jak bys se zhodnotil ty? Hele, za mě super, jsem ukecanej, takže já jsem byl prostě hrozně ve svém. Když člověk jako vidí ty čísla na internetu a takhle, tak to je takový jako, že si to furt nedokážeš tolik představit, víš, že to jsou prostě jako lidi s vlastním životem, ale takhle když slyšíš... Nemluv. Já se tady snídu sám. Jdete na trénink a řeknete i mimo, mám skoro zlomený žebra, prosím tě nech to a první kombinaci, co vám pošle, pum pum a spodek na žebra. Tak jo, díky. Takže to bylo fajn. A teď na zadní kolo! Můžeš tady na ten klidně. Takhle, ne? Jasný. Tyjo, motorku jsem ještě nikdo nepodepisoval. To mi ho vyndej, ty vado. Všichni milionáři, ty vado, nikdo nemá 3 kila na parkování. Já jsem dal všechny prachy za zkrácení teďka prstenu, co jsem měl v hotovosti. Není to krásný, ale zároveň zajímavý, že vlastně jako takhle dokáže někdo znervoznit, jenom proto, že jako se s tebou potká, víš, jako s normálním člověkem se prostě potkáš a ty se toho tak strašně znervózní. Mě to jako nikdy nepřestane vlastně udivovat, víš, jako že prostě někdo je nervózní, že tě jde pozdravit. Když se známe, tak je retardi všichni.
fakt vím o sobě, že jsem retard. A jaká je jako metrika tady to? Já nevím, podle mě ty jsi měřítko. Čau, je ráno, dne číslo 3. Já jsem rozbitej, protože mi celou noc svítila ledka, kterou jsem nebyl schopen vypnout, ale bylo divný, že se rozsvítila sama. Ledka, která je na dotykový ovládání, se sama rozsvítí, to prostě něco mi tam smrdilo. No, takže teďka vyrážíme na trénink, nás v tom gymu bude pak i čekat přímo meet and greet a vlastně celý program. Jsme aktivní jak svině. My, jakožto zastánci mini lidí oproti těmhle kriplů, musíme držet spolu, ale nemůžeme schazovat sami sebe. Kámo, já byl taky mini člověk, když mi bylo 14. No jo, takhle se jedou workouty. Takový menší skok, už jsme teďka na akci v Olomouci, v Legends Gym. Je to super, já si to strašně užívám, protože tady pak jako hromada lidí. Hrozně rád si takhle jako s lidma pokecám, popovídám, prostě jako jsou tady různý challenge. Vyhráváš protein od značky Jim Beam. Zní pak jak úplně soutěž, ty. Mám tady klučinu, který mě sledoval ještě při karanténě a vlastně se inspiroval tím, že začal dělat street workout a začal dělat kalisteniku. Tak si spolu dáme back lever, protože to prostě musíme. Dobré ráno, u dne číslo 4 jsme v Bratislavě, čekáme na Bolta. Včera se jedna z našich dodávek porouchala a půlka naší bandy skejsla na dálnici. No, nebudeme vám kecat, už úplně fresh nejsme, málo spánku a hodně interakcí. Vlastně na dnešek jsem se těšil dost, protože jsem fakt zvědavý, jaký to bude tady na Slovensku, protože vlastně na Slovensku jsme nikdy žádnou jako takhle akci neměli. Máme hezký počasí, takže fajn. Zase jsem dobila ty sociální baterky, takže vlastně v pohodě. Jak jsou na tom tvoje sociální baterky? Jsou asi takhle nabitý a to dneska musíme využít na Bratislavu. Ale když se spojíme všichni, tak máme podobně jednu baterii. Jo. Easy. Ready na dnešní den, poslední zastávka tour. Já jo. Těším se i na dnešek a těším se i na to, až budu doma. Suma sumárum, jdeme si teďka zacvičit, protože Jim Beam má ve svých officech a headquarters, tak má prostě vlastní gym. Takže se tam zacvičíme a tam se pak už rovnou koná i poslední zastávka naší tour. Abych vám dobře vysvětlil, kde vlastně přesně jsme. Teď jsme v tuhle chvíli ve fitku Jim Beam. Jde vlastně o to, že si Dalibor řekl, že by chtěl vlastně pro svý zaměstnance udělat vlastní gym v jejich headquarters, aby si mohli třeba ve volném čase zacvičit, aby vlastně Jim Beam měl nějaký svůj prostor, může se to vlastně využívat třeba i na natáčení a tak dále, ale primárně je to fakt jako kvůli těm zaměstnancům, který prostě ve volné chvíli, pokud mají třeba nějakou pauzu nebo před šichtou, po šichtě si prostě tady můžou zacvičit, což mi prostě přijde naprosto úžasný. A krásně to prostě podtrhuje ten cíl a misi té firmy, která má za cíl dělat lidi zdravější a vlastně podporovat v tom pohybu jako takovým. A co si budem? S Barčou tady slintáme, že takhle vypadat náš home gym. To by bylo dobrý. Musím se to Dalibora, kolik to stálo. Dobře, možná ten home gym by byl trošku menší. Mariane, kam teďka jedeme? Teraz ideme pozrieť Autostore, čiže taký nový sklad Jim Beamu. Predtým vlastne bol na Rastislavke, keď si bol na party 2 roky dozadu, tak tam ešte fungoval ten sklad a teraz sme vlastne presunuli všetko do
blízko Košického letiska a tam to už balia roboty. Teda tie nám pomáhajú, stále sú tam ľudia, ale to uvidíte za chvíľu. OK, máme za sebou trénink, frčíme do toho skladu. Jsem zvědavej, protože my jsme tady byli teďka necelý 2 roky zpátky. Už předtím ten sklad vypadal superově a vlastně už jsme se tam bavili právě o té automatizaci, tak jsem zvědavý, jak to vypadá teďka, když to docvakli. OK, takže v tuhle chvíli se nacházíme v automatickém skladě Jim Beamu a slovo automatický je z marketingového pohledu něco, o co se snaží prakticky každá firma, ať už v marketingu, ať už v logistice, vlastně kdekoliv. A já jakožto jako bývalý marketák, tak fakt vždycky obdivuji jakoukoliv snahu o automatizaci. A vlastně v té logistice je to vlastně většinou ta nejdražší část automatizace ve firmě, prostě jakmile tohle ta firma zvládne, tak se prostě vyškále úplně jako do jiných rozměrů a vlastně jako má úplně jiný možnosti, jo. A tady vlastně v Jim Beamu jsme aktuálně u vlastně takový, řekněme, třídírny, kde vlastně roboti automaticky předělujou vlastně takový plastový boxy, ve kterých jsou objednávky a ty pak vlastně předělujou dál, co se týče celého procesu logistiky. Je to crazy, protože když si vezmete, že ještě pár let zpátky jste slyšeli jenom takový ty pohádky o tom prostě, jak vlastně se tady tyhle ty roboti začínají používat, začínají se implementovat vlastně do celého toho procesu a tak dále. A teď to tady prostě jako přímo člověk má před očima, jak to všechno krásně funguje. Za den se tady prej odbaví až 30 000 objednávek, dneska zrovna je státní svátek, takže dneska je tady méně zaměstnanců, méně robotů, takže je to crazy. Je vlastně fakt vtipný vidět, jak x let zpátky, kdy prostě si malej Ima objednal protein, tak ta firma byla úplně jinde, než je prostě dneska. Tohle třeba přesně něco, co já úplně naprosto jako, co se mi hrozně líbí v tom, že vlastně člověk má jakoby možnost se prostě podívat vlastně jako na celý prostě ten jako proces, ať už vlastně od naší té propagace, tak vlastně jakoby vidíme reálně, jak vypadá ten jako mezičlánek té výroby toho všeho. Obecně málo který influencer má možnost se prostě vlastně jako fakt podívat, jak vlastně vypadají pak jako ty reální objednávky, který třeba on přesně jako propaguje. Víš, jako my začneme tady přesně nějakým jako pitomým storíčkem nebo nějakým videem a pak vlastně jako vidíš, že to celý jako všechno pokračuje. A sorry lidi, v Košicích na srazu jsem bohužel nic nenatočil, protože jsem byl fakt soustředěný na sraz, na lidi, na meet and greet a tak, na challenge, takže bohužel, sorry. OK, tohle byla naše Jim Beam Tour, první ročník, bylo to super, byla to zábava. 5 dní na cestách, málo spánku, strašně moc kofeinu. Fakt jsem hrozně rád, že jsem měl možnost se potkat s tolika z vás. Bylo to skvělý, protože prostě kdykoliv má fakt člověk šanci, já už jsem to tady říkal kolikrát, ale kdykoliv má člověk fakt šanci se potkat prostě s lidma, který ho sledujou, který prostě nejsou jenom čísla, ale jsou to prostě lidi, kteří mají svoje příběhy, svoje sny, svoje cíle. Dostat nějakou tu energii zpátky, tak to prostě člověka hrozně potěší a strašně povzbudí v té další tvorbě. Takže ještě jednou moc všem, fakt opravdu moc děkuju, že jste přišli. Těm, kteří nepřišli, nebojte, budeme určitě plánovat něco podobného. Jsem hrozně rád, že videa sledujete, jsem strašně rád, že i odebíráte tady kanál. My se jdeme teďka dát poslední véču, zítra ráno máme směr Praha. Těším se domů, těším se už do trošičku zajetých kolejí, do režimu, už normálně trénovat, normálně fungovat. Takže tohle je k dnešnímu videu všechno a já doufám, že vás to bavilo. Budu moc rád, když ještě tam hodíte ten odběr. Mějte se fajn, čus. Jo, počkat, Marča, čus. Moje snoubenka.